Čau. Vítej u dalšího vlogu. Ani nevím, kolikátka to je. Ale víceméně zkusím vám nastínit situaci, která teďka nastala, která teďka bude. A doufám, že na něco zapomenu, chtěl by to bylo krátký, stručný, rychlý, jasný, přehledný. A tak. Takhle, že co jsem se vrátil z Marodního, tak hned první den jsem dostal svýho prcka 5519, který i hned měl závadu na retardéru. Takže si cosi, já jsem dostal náhradou za něho crossfire, ve kterém teďka sedím, trošku neučesaný, pardon, ale crossfire mám ho měsíc ani ne. Vlastně díl a pořád běží bez problémů, všechno v pohodě. Takže víceméně to nejdůležitější je, že být spoustě z vás se to nebude líbit, ale s prckem bylo hodně starostí, tak jsem se ho zřekl a už ho nechci jako své auto a stejně vlastně teďka je poslední týden v listopadu a bude na naší trase, na naší lince na 316 se bude teďka jezdit s kloubama. Takže já budu mít teďka klouba od prosince, moc se na to těším a uvidíme, jak to všechno půjde. Od prckově nestíhnu natočit video, protože už ho fakt nechci vidět, už jsem naštvaný na to, že to auto víc bylo na garáži, než aby víc jezdilo. To tady ten crossfire je zlatý. A chtěl bych si vstávat, za chvilku musíme jezdit. No, abych se vrátil. Ten furt chrápe, ten už asi jiný nebude. A takže vám natočím pak video o kloubu, nějaký zajímavější, ne nějaký prostě obyčejný. A tak, takže to bylo takové rychlé vysvětlení. Doufám, že jste všichni pobrali. Prostě a nejhlavnější změna, kterou jsem zapomněl zmínit, už nebude Martin Vaníček 5519, ale jenom Martin Vaníček. 5519 už bude minulostí. Budou teďka změny ve videích a v tom smyslu, že budou dvě krátké videa za týden, zhruba 5-6 minutový. Kratším intrem a doufám, že se vám to bude víc líbit. Pokud jste proti té změně nebo cokoliv, byste měli chuť dodat, změnit a tak dále, tak klidně napište do komentářů, všechny komentáře do jednoho čtu, já snažím se na všechny odpovědět, pokud jsou smysluplný a je tam nějaká konstruktivní kritika, ne jako jsou některý typy komentářů, které jsou jenom negativní a bezúčelný, jenom aby člověka naštvali, potom by vám cholerik mohl povídat. A snad brzo uvidíme i gentlemana, brzo uvidíme další spolupráci s cholerikem, takže se máte na to těšit. Takže užijte víkend, snad se vám bude všechno důležitý. Mějte se. Zdar.